Rozhodně ne. Angeliko, miluji tě. Filipe. Filipe. Už nemohu. Tak a jedem. Skoč! Odmítá! Na to se podívám. Přestane odmítat, počkej. Tak co, skočíš, bestie? Prosím tě, Filipe, to myslíš vážně? Ne! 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 Skoč! Nechý, Filipe, nechý! Já ti dám, bestie! Nechý, Filipe, vždyť mě zabiješ! Budeš skákat, co? Skoč! Proč se zvrátil? Nevím. Nechceš mi to říct? Přišel jsem, protože jdu pryč. Do Bretaně s Vobánem na inspekci pevností. Jsem maršál Francie. Však já vím. Při návratu pojedu přes Plessibilie. A proč? Prodám ho. To je hloupost prodat Plessibilie. Tam si vyrůstal. Je to rodinný zámek. Staré kameny pod hypotékou. Ale prožíval si tam své dětství. Znám tě odtamtud. Neprodávej své dětství, Filipe. Musím vystrojit pluk. A to nepočítám dluhy, které mám ve Versailles. Proč tolik hraješ? Všecko je hra. To, jaký vedu život, jak vypadám,